Tak 31. prosince roku 2023 cesta od Písku k jezu. Jedu na sraz s rybářema, rozloučíme se s řekou a filmuji popadané stromy. Masakr. To je masakr. Filmuji další popadané stromy. Jsou to jasany u elektrárny u jezu v Doksanech. Tak takhle vypadá řeka Ohře v Doksanech u jezu. Průtok asi 160 kubíků za sekundu. Tak jsme u jezu, sešel se tady výbor místní skupiny, aby jsme se rozloučili s řekou a uctili památku zesnulých kamarádů. Tak tady nastupuje mladá generace, která nás jednou zastoupí. Mladý Venda Šťástka s tátou. Olda Krejčí nese tradičně hostenskou polívku. I s tou dekou, to vyschne, teda vyschne. Jablko nepadlo do takovou strubu. Tak polévka se připravuje. Tak zelňačka jako víno. Vašku, Vendo, vemte Vendo. si. Chlapi, netnou. Tak tady tomu říkáme rozloučení s řekou Ohří. Tradičně 31.12. A tím můžete trošku odebrat. No trošku, tak můžete si odebrat. No, volíte moc na mě. No tak pozor, při téhle vodě Láďa Krpeš zaseknul, nebo tahá amura. Amur jako poleno. Amur jako poleno. To teda čumím. Bacha, pusťte mě, já musím vás chodit. Tak zdoláváme amura. Jde nahoru. Na právu. Klikotočky, vole, umíte hovno. Říkám, Krpešák tam v té vodě chodili na vstuhy. Ale už jsem tady natahal ryb tady. Já říkám, včera jsem tam musel si klíka. A nic? Já jsem pohuštěl, vole. Klasika. Krásný amur. 31. prosince. Tak probíhá focení amura. Šťastný lovec Láďa Krpeš.
Takový světlej, je, no. Tak skončili jsme focení, setkání pomalu končí a budeme se rozcházet a rozjíždět ke svým domovům od řeky Ohře. A zase za rok, nashledanou.